pánové, tak jsem 900 vrátil, řekl jsem pánovi svoje dojmy, jo. A on řekl, počkejte, já vám půjčím tady tu 650, to je úplně kde jinde ta motorka, jo. Takže jedu se projet. A vy budete co? Vy budete přitom, no ty vole, to je ono. Úplně jiný posed, no paráda, už hnedka na prvé, řídítka vysoko, ty vole, dobrý. No, dobré, Jirka, dobré, spokojené. Tak a sedím v motorce. Sice nohy mám teda níž, jako víc skrčený než na té 900, ale dobrý je to. Akorát co zvědavé tady, jestli to tady vůbec se mně podaří tady odbočit. Fakt, o hodně, kurva. O hodně lepší než to, no. Tady člověk sedí v motorce. To se jim povedlo, člověče, fakt, tyhle, ten strašně nekecal, že to je dobrá čínská motorka, no. No na hraní úplně bohatě stačí, člověče. Bych řekl, že i tady to malý plexí dělá větší službu, než tamto velký. Takže pokračování, jedeme. Takže jako dobré ty vole, toto je lepší stroj než ten 900. O hodně lepší. Jedeme na fotící místo. A pak to vezmeme zase zpátky. No a ty vole, postoj na motorce úplně paráda. Jo, ty vole, oproti tomu to úplně. Ty vole, to je jak na gest. Tak toto do toho bych šel, jako do čínské motorky. Fakt do toho bych šel. Ty vole, ta cena, to bude určitě dobrá příznivá cena. Ty vole. Vůbec bych jako v jednom bych vůbec tady nepotřeboval ten výkon, co má ta 900. Vůbec, tady toto je, vole, to je úplně kde jinde. Ty vole, úplně by to, myslím, že bohatě by to fakt stačilo. Ty vole, fakt. Není to sice tak nabušený elektronikou, ale ty vole, i do té zatáčky, ta motorka jde úplně jinak, děcka, úplně jinak. Ty vole, dobrý. Petříku, jestli si budeš někdy kupovat motorku, tak běž do téhle. Ty vole, ta bude fakt pro tebe úplně dělaná. Ty vole, fakt úplně super. Super. Krásný posed, úplně fakt, není tak vysoká jak tam ta, no ty vole. Ze trojky pěkně se to zvedá do zatáček, úplně krásně, ty vole. Krásně, ty vole, ty vole, to má dobrý zátah, ty vole, dobrý, ty vole, fakt v jednom úplně, ty vole, na pohodu. Sice nohy skrčený mám teda hrozně, jak na háčový, ale ty vole, dobrý, jako ovladatelnější o hodně než ta 900. Toto je fakt ovladatelný oproti té 9.
Teďka úplně krásně, ty vole, lepší než ten skurvený cliff shifter na té 900. Tam jsem se vždycky dotkl jenom prostě toho řadičky a už to tam házel buď falešně neutrál nebo tu spojku jakoby, jo, no ty vole. No ty vole, no to nemá chybu, děcka, to nemá chybu. Tak když jsem to vracel, tu 900 SRTčko, tak jsem řekl pánovi svůj názor na to a on řekl, pane, poté, zkuste tady SVčko, SVT 650X. Říká, no když jak nedáte, tak teda jo. No takže jako vepředu, jako versi z první generace, jak svíjá úplně. Ale je to úplně jiná motorka toto. To fakt, ty vole, z toho 900 výkon sice slabší, ale vůbec to nejde poznat, ale chování té motorky úplně někde jinde. Krásně, konečně sedím zase v motorce. Krásně vysoký řídítka, úplně super. Plexi teda, ty vole, úplně malinký, ale odvádí lepší odvod vzduchu, tak jak tamto, jo. Možná bych to, ale bych potřeboval tady 2 ruky, ale to zkusím. Tady se to takhle tak vlastně vyhákne, tady toto. Takhle se to vytáhne, jo. A i na druhé straně a jdete dolů s tím plexem. Je to teda na největší pozici, pardon. No ale jako krásná, kdyby to bylo v jiné barvě, tak úplně super. Ale kdybych šel tady do té motorky, tak tady o tom bych přemýšlel. Fakt, úplně, dívejte se, to úplně jiný. Tak neby toho hnusného předku, tak je to úplně někde jinde. Jo, je to dvouválec do V, jo, takže V-stromový ten průběh, ale řekl bych úplně menší vibrace než na tom řadovém dvouválci, na tom SRT 900. Takže spokojenost největšího zrna. Do té dešel, to ještě budu teďka s Barcem se bavit o ceně a o té už bych uvažoval. Fakt, kdybych do toho šel, tak toto fakt je dobrá motorka. Dobrý. Čínská dobrá motorka, musíme to dodat samozřejmě. Japonským to ještě furt nedošáhne. Tu jakoby kvalitu japonské motorky to ještě nedosáhne. Ale jako dobrý je to, jak si, já vím, že furt tak natáčím to stejný, ale je to super. A už jedeme a budeme vyčuhovat cenu. To měnil GSO a bylo to za cenu mého prodaného GSa, jo, tak bych možná i do toho šel. Uvidíme ještě teďka, jak půjdu po dálnici, jak se to bude prostě chovat na dálnici. No. Takže končička, pánové, a jedu. Zdar. Tak teďka nevím, jestli to zabírám, ale takhle se to vlastně roztáhne a dá se to dolů. Jo. Což je taková jako docela variabilita. Jo. Jsou vlastně 2 polohy, buď dole, anebo nahoře. Nic mezi tím neexistuje. Jo, jde to. Takže stačí, ale pro Jirky Stenak furt jenom nahoře. Co největší ochrana vždycky. Ale super, úplně fakt jako jsou z toho nadšené víc než z té 900. Ta mě teda vyloženě zklamala. Jo. A i postoj na motorce, jo, úplně někde jinde. Ty vole, to je úplně super. Tak, nastartujeme to. A i ten kultivovanost motoru je úplně někde jinde, to jsem zapomněl nahrát, ale možná to teďka bude slyšet z té kamery. No úplně někde jinde, to byla taková potvora uřachlaná. Dobrý, tyvo, spokojené, jak si. Můžeme potom na mácháču, můžete ze mě vyčuchat víc informací. Tak a jedeme.
fakt úplně jako samotný, ty vole dostačující, úplně minimální vibrace, úplně jiný průchod motoru, ty brďo. Není to prostě tak jako agresivní, ale ty vole to, ale takhle si představuju prostě motorku, ty vole, hoši, ty vole, fakt úplně paráda. Ty vole, já jsem z toho unešený normálně, fakt. Ty vole. Tady jsem měl teda teďka takových na uzavřeném okruhu. Jsem to testoval na soukromém okruhu. Tak jsem to testoval, takže 160, jo. Ale úplně ještě by ta motorka šla, jo, takže úplně to musí bohatě stačit. A kolik my musíme lítat v našem věku? Vůbec, ty vole hoši, toto... Ty vole, to má kultivovanější projev než to GSO, ty vole, úplně minimální vibrace, úplně minimální. Ty vole, kurva, já jsem z toho unešený, ty vole, motorka, kterou jsem neměl, o kterou jsem jako ani neměl zájem, že bych ho testoval, jo, jenomže třeba takhle strašně o ní mluvil, takže úplně jako nekecá pán Srštěň, teda, jo, že fakt asi fakt nejlepší motorka, co Číňané vyrobili. Ty vole. Úplně fakt paráda, úplně ty kvality tam jdou sami, sice musí člověk ze spojkou, nemá to ten cliff shifter, ale úplně, ty vole, to tam jde samo. Úplně luxusně. Tak, vezmeme to tady na Bračice, na dálničku a hned valíme zpátky, ty vole dětské, já jsem z toho normálně unešený, hned si jich zeptám, jestli to jde půjčit prostě na delší, na víkend, ty vole. Kdyby mě to teďka půjčili na mácháč, tak na to normálně půjdu na mácháč, vole, fakt. Ty vole, taky to zrychlení, vole, to má suprový jak svině, no. Hravý, ty vole, úplně fakt krásně ovladatelný. Ty vole, hoši, kurva, teda. Ty vole, dají brzdy dobrý, všecko paráda, ty vole, to úplně super. Jako ty vole, tady ta motorka fakt dobrá, člověče. Lepší fakt jak to SRT 900, fakt lepší, o hodně. Ty vole, to je úplně někde jinde ta motorka tady ta. Ty vole, úplně ruky, krásně, úplně pohoda, ty vole, blízko to mám, fakt plně paráda, ty vole. A za ty lové, ty vole, to nemá chybu. Za ty lové to nemá chybu. Ty vole, úplně fakt super. Bolí teda zadek, tyvo, to teda s tím sedadlem, to je úzký sedadlo, no je to vidět, že ta motorka je do terénu, no, víc dělaná než a nějaký klasický cestování. No a už se těším, až budu na svém GSu. Jak jsem mu zase na svoje GSO, ale... No.
Asi pro mě jediná cesta je GSO, ty vole, doufám, že ti policajti ne, to je sanitka. Ale úplně fakt, úplně super člověk, ty vole, tady si to člověk úplně užívá. Ty vole, jako ovladatelnost té motorky, ty vole, to je tak hravá motorka, ty vole, to nemá chybu. To je fakt, ty vole, úplně super. Ty vole, nádherný úplně. Jeď, Jerry, ne, tam nic nejde. Krásně hralá motorka, spojka jde úplně nádherně, jo. Ty vole, to je úplně fakt, úplně jinak propracovaný motor. Jo? A i tu nerovnost tolik vzalo. No, zase falešně neutrál, ale to byla chyba moja vyloženě to. Tentokrát to nebyla vůbec chyba motorky. Takže jsme dneska otestovali dvě motorky od stáje QE Motors a bylo to SRT 900 a STX 650 nebo nějak tak, teď si nevybavuju to vyloženě, jo. A zase sedíme zpátky na svém GSu, na své Gertrudce, která je top, ale když to můžu porovnat tady ty dvě motorky, co jsem testoval, tak ta 650 o 50% lepší, víc bodů, jo. Protože co se týče postavu na motorce, úplně nemá chybu kultivovanost té 650. No ty vole, to je úplně jinde než ta 9 kg a než samozřejmě GSO taky, jo. Ale GS-ko furt vítězí, ty vole, to je holčička moja. To je moje holčička. Akorát kdyby ta potvůrka nestála tolik peněz, těch investic do toho. Že by nestála tolik investic, tak by to byla zlatá motorečka. Ale jako dobrý teda, spokojenost. Co spokojený. Rád testuju mašiny a kor takový mašiny, ze kterých jsem rád, že jsem slezl a lezl zpátky na svou Gertrudu. Takový motorky mám rád. Ale ne jako teďka vážně, jako fakt dobrý, jako to SRTčko vůbec nebrat. To ale 650, o tom už bych přemýšlel, než mě paní sdělila cenu. A ta cena zní 190 000 s kuframa. To je hrozný, na to, že ta motorka je úplně v základu. To se na mě nezlobte, ale to už bych za 2 kila šel prostě, já nevím, do toho třeba Versisa, jo, základního, jo. Takže já nevím, jako ne úplně základního, samozřejmě jako novýho, to určitě ne, jo, to jako, ale nevím, no prostě, to jsem si, já jsem si tak představoval těch 160 000, říkám, za 160 000 bych do toho šel, ale za 190, to je dost peněz teda, no. To říkám, no to teda ne, to jako... No a ještě jsem chtěl jít otestovat tu MTT, jako tu novou motorku, ale tu, ježišmarja, teď se nemůžu vzpomenout, co to je, NT800, jo. Ale to myslím zavolám tam, dneska tam zavolám a pojedu to tam zítra otestovat. Dneska už se mě nechce. Už by to bylo takových moc dojmů naráz a taky potřebuju doma něco pošušňat.
nemyslím vyloženě pracovně, ale spíš povyřizovat. Ale ty vole úplně, ty vole, já nevím, já fakt se potřebuju projet prostě na takových motorkách, abych já tady to GS úplně miloval, protože toto zatím nejlepší podvozek z těch motorek, tady toto, jo. Úplně, to úplně cítím, jak mě to úplně do těch zatáček a ta motorka tam jde úplně sama, jo. Ty vole, to... S tím SRTčkem 900 jsem se musel prát, ty vole, to bylo trošku, říkám, ty vole, co je? Ale tady ta 650 to bylo úplně taky nádherný hravý, jo. Ale ty vole, tady jako prostě jako to GS, to fakt jako ten posed. Já se těším na ten mácháč, doufám, že nám fakt vyjde počasí. A že to bude fakt super, jo. Takže... Takže zatím končička a já jdu zavolat tomu klukovi z Bojeradic, on mě volal o pomoc. Takže jdeme mu zavolat a myslím si, že to bude krátký rozhovor, protože s ním je to vždycky na chvilku. Ten pán má krásnou možnost, nebo jak bych to řekl, krásný, teď si nemůžu vzpomínat ten správný výraz, nadání mě hnedka vytočit. Takže zatím zdar, ahoj.